srdce, mini utkání, dneska to bude armádní zápas. Prosím, přivítejte oba dva týmy, jedním z nich je 15. železný klub Bechyně a tím druhým je 25. protivrtová raketová brigáda z Strakovice. Přivítejte na Spartě! Zápas jako hlavní rozhodčí bude řídit náš Masku Sparták. Jediný rozhodčí, který nesl. Tak já poprosím oba týmy, aby šli k našemu rozhodčímu, respektive jeli do středového kruhu a Sparták nám může za moment hodit góly. Utkání zahájeno, připomínám, že dnes proti sobě hrají 15. železný klub Bechyně versus 25. protiletadlová raketová brigáda Strakovice. Tak je pochopitelně můžete podpořit buď Bechyni nebo Strakovice. Pro vaši informace Bechyně oranžové a Strakovice modré. Co jsme to byli při minulém zápase, tak to bylo vypadaly při mini utkání, ale dneska zatím dneskou Bechyně Strakovice, zatím pořád 0-0, ale Bechyně jde dopředu.
se nám konec dnešního mini utkání. Tak věc, 4, 3, 2, 1 a dneska mini utkání bez gólu, ale určitě zatleskejte oběma týmům. 15. živení klub Bechyně hrál proti 25. protiletelové raketové brigádě Strakovice. Díky oběma týmům. Samozřejmě, že oba dva týmy si ještě poděkují, pozdraví, udělají si společnou fotku. Jinak Spartani, akce Sparta v záhou 2015 pochopitelně i náš fanshop připravil různé věci. Doporučuji vyrazit do našeho fanshopu, něco si z kolekce spartanského holdu koupit, protože někomu z vás se to během dnešního zápasu určitě vyplatí. Tak ještě jednou díky oběma týmům. Za necelé 3 minuty už začne druhá třetina zápasu se Spartou a Karlovými Vary. V té první třetině dával druhý spartanský gól Adam Chlapík, byl to jeho první v této sezóně a právě s Adamem jsme po přestávce mluvili. První gól v kariéře. Takže to vlastně vůbec ne. Myslím si, že já zápasu je 2-2, jsem čekal na gól a myslím si, že